Autor hudby k filmu Kajínek, muzikálu Němcová, skladatel, který spolupracoval s mnoha uznávanými zpěváky a který se podílel na albech řady populárních umělců, jakými jsou Bára Masyková nebo Helena Vondráčková. V loňském roce vydal vlastní solové album Václav Neutbarta. Píseň No tak co dál? Václav Neutbarta. Ani já nečekal žádnej zázrak s ním. O tom, co s ní se dá, srdce mé usedá, to mé. Tam ten pán, co snad o tebe znal, asi dávno to vzdal, není blázen. Vím svír a vím, co umí noc. Výběr není nic moc a nejspíš měl bych jít. No tak co dál, třeba mám trochu rád, že mi chybíš, že to bolí. No tak co dál, někdy může se zdát, že se ti líbí hrát víc rolí. Že jsem moc byl, tohle není můj styl, jak doufám, spíš, jenže zas nespím já, nejspíš rád bych byl sám, fakt sám, žít sám, spoustu nevýhod mám, a když odchází tma, je to zvlášť.